při SVČ Hodonín. Sponzorem tohoto páru je RVG Transgas, stavební firma Plus, NetConnect a reklamní agentura Motičák. Pár číslo 75, David Felcman, Kateřina Mičová, TK Fortuna Zlín. Ve finále bude tancovat také pár číslo 76, Michal Bureš a Diana Mašková, TK Henzeli Swing. Pozveme také pár číslo 95, Dominik Homola, Jirka Uvízlová, taneční klub Olymp Olomouc. 104, Jan Chobot, Denisa Jarošová, TK Maestro. A pár číslo 105, Michal Polák a Diana Doležánová, CST Perfekt Pardubice. To jsou tedy finálové taneční páry. Porota je připravená a my můžeme zahájit finálovou sambu. Děkujeme finálovým tanečním párům. Poprosím tolik nezhášet mezi tanci.